Jak krtek zachránil zajíčka? Krtkovi se zdáli malí zajíčci všichni stejní, ale maminka zaječice je rozeznala na jediné podívání. Chlup, ouško, pacička a ten nejmenší je. Nejmenší zajíček tu však nebyl, byl Bůh ví kde, utíkal za motýlem. Ze známé pěšinky na jinou, na pěšinku neznámou. Jestli pak trefí zase zpátky, s tím si motýl hlavu nelámal, zamával křídly a byl ten tam. A chudák zajíček zůstal na neznámé pěšince docela sám. Maminko, zapískal tichounce, kdo pak mě volá? Mám přece všechny děti doma, prohlásila maminka myška. Maminko, zkusil to zajíček podruhé, ani ještě maminka však nebyla ta pravá. A přišla noc a byla tma. Nejmenší ze všech zajíčků se strachy rozplakal. Bu, já chci maminku. Cože ty sovy dnes tak divně houkají, divil se krtek ve své podzemní komůrce. Až teprve ráno našel v trávě ubrečeného zajíčka. Kde ses tu vzal? Musíš honem domů, řekl zajíčkovi. Vzal ho za tlapku a utíkali. Po hrázi a přes potok, pod vysoký dub, a že utíkali s kratkou, byli doma, co by dub. Tak je mám zase všechny pohromadě, oddychla si zaječice. Chlup, ouško, pacička a ten nejmenší je... Já vím, to je tulák, zasmál se krtek. A nejmenšímu zajíčkovi už to jméno zůstalo. Ale ať, hlavně, že byl zachráněný. A to je konec dnešního čtení.